Dobrý den, přátelé. V roce 2020 došlo v přístavu libanonského hlavního města Bejrutu k silné explozi. Zvuková vlna byla tak silná, že ji bylo možné slyšet po celé zemi i mimo ní. Výbuch zabil nejméně 100 lidí. Více než 4 000 bylo v různém stupni zraněno. Ale nejedná se o první výbuch v historii lidstva srovnatelný s jaderným. Výbuch Halifaxu. Za nejsilnější explozi před jadernou érou se považuje výbuch, který zahřměl 6. prosince 1917 v přístavu kanadského města Halifax. Tehdy se francouzský vojenský transport Mont Blanc, nenaložený téměř ničím jiným než výbušninami, srazil s norskou lodí Imo v úzkém průlivu. Na lodi vypukl požár, který vedl k výbuchu, a přístav a městská oblast Richmond byly zcela zničeny. Při výbuchu zahynulo kolem 2000 lidí pod troskami budov v důsledku požáru a vzedmuté vlny vody vysoké 18 metrů. Přibližně 9000 lidí bylo zraněno a několik stovek lidí přišlo o zrak. Celkem bylo v Halifaxu zničeno 1600 budov a dalších 12 000 bylo těžce poškozeno. Nejméně 25 000 lidí přišlo o střechu nad hlavou. Výbuch Halifaxu se rovnal výbuchu téměř 3 kilotun TNT. Přístav v Chicagu. 7. července 1944 došlo v přístavu města Chicago k výbuchu při nakládání munice na dopravní lodě. V ten den vyletěly do vzduchu lodě Ya A. Bryan a Quinault, v důsledku čehož byla zbořena většina přístavních zařízení. Přímo v přístavu bylo okamžitě zabito 320 lidí a 390 bylo zraněno. Ke zranění od šrapnelů došlo i v samotném městě. Zcela zahynuly posádky obou lodí. Celkem byly nalezeny fragmenty 81 těl a bylo identifikováno pouze 30 z nich. Síla výbuchu v přístavu v Chicagu dosáhla 2 kilotun TNT. Helgoland. 18. dubna 1947 provedli britští inženýři explozi na ostrově Helgoland. Ten patřil Německu. Účelem exploze bylo zničit německé bunkry a stavby postavené Třetí říší pro ponorky. Současně vzlétlo do vzduchu 4000 torpédových hlavic, 9000 hlubinných min a námořních min a 91 000 granátů. Celkem šlo o 6700 tun výbušnin. Samotný výbuch se stal nejmocnějším nejaderným výbuchem v historii lidstva. Britové plánovali, že v důsledku exploze bude ostrov zcela zničen, ale odolal, i když jeho podoba byla navždy změněna. Celá jižní část ostrova Helgoland se změnila v obrovský kráter, který je dodnes atraktivním turistickým místem. Texas City. 16. dubna 1947 došlo k výbuchu v Texasu. Ten vedl k požáru na palubě francouzské lodi Grand Can. Výsledkem bylo odpálení asi 2100 tun dusičnanu amonného, což vedlo k řetězové reakci ve formě požáru a výbuchu na dalších nedalekých lodích a ve skladech ropy. Na místě parníku Grand Can bylo obnaženo mořské dno. Zdálo se, jako by exploze odpařila nejen loď, ale i veškerou vodu pod ní. Přežilo jen několik lidí, kteří byli v době výbuchu v přístavu. Někteří z nich zůstali dokonce nedotčeni pouze jakýmsi zázrakem. Při katastrofě zahynulo nejméně 581 lidí. Více než 5000 bylo zraněno. Síla výbuchu byla odhadnuta na 2,7 kilotun TNT. Pokusné testy Sailor Head, největší nejaderné výbuchy v historii, zahrnují sérii testů v rámci operace amerického námořnictva s kódovým označením Sailor Head. Jde o sérii testů, které byly provedeny v roce 1965 na ostrově Kahoolawe na Havaji. Účelem testů bylo zjistit dopad rázové vlny výbuchů vysoké síly na válečné lodě a na zařízení na nich instalovaných. Každá z těchto zkoušek předpokládala výbuch velkých náloží nejméně 500 tun. Výbušniny byly přitom zabaleny do hemisférické hromady, která se skládala z 3 milionů 150 gramových TNT tyčinek. Výbuchy byly provedeny v bezprostřední blízkosti stojících nedalekých lodí. S každou novou zkouškou se navíc blížili k místu výbuchu. Celkově byly provedeny 3 výbuchy. 6. února 1965 Bravo, 16. dubna 1965 Charlie a 19. června téhož roku Delta. Tyto výbuchy dobře charakterizuje fráze peníze do větru.
V cenách roku 1965 stálo 500 tun výbušnin 1 milion dolarů, ale přes veškerou sílu výbuchů zůstaly válečné lodě na hladině. Během testů byly navíc rázovou vlnou zničeny dvě pozorovací vzducholodě. Projekt Medeo. Město Alma-Ata, hlavní město bývalé Kazašské republiky, se nachází v blízkosti hor na lužním kůželu řeky Malaja a Almatinka. Destruktivní bahnité toky přibližně jednou za 50 let snesou bahnité kameny o objemu až milion metrů krychlových, což vede k vážnému poničení a ztrátám na lidských životech. K radikální ochraně města bylo nutné vytvořit silnou přehradu a zablokovat koryto řeky. Projekt přehrady předpokládal provedení dvou silných nasměrovaných výbuchů. Nejprve bylo nutné pomocí náloží vážících více než 5 kilotun srazit pravý svah do údolí a poté naložit nálož vážící asi 4 kilotuny do levého svahu a vyvolat druhý konečný výbuch. Bylo rozhodnuto vytvořit přehradu těsně nad vysokohorskou plošinou Medeo, kde se svahy nejvíce zbíhají a kde je nejjednodušší se posunout směrem k sobě. První exploze byla provedena 21. října 1966 a druhá pak 14. dubna 67. Celkový objem přehrady po dvou explozích byl přibližně 3 miliony kubických metrů. Tato obrovská hmota se skládá z roztříštěné žuly. Průměrná výška hráze byla asi 85 metrů. Šířka v základně více než 500 metrů a šířka podél hřebene asi 100 metrů. Železniční katastrofa pod Ufou. V červnu 1989 na potrubí ropovodu Západní Sibiř Ural-Volha, kterým byla přepravována zkapalněná plyno-benzínová směs, vznikl otvor. Asi 3 hodiny před katastrofou přístroje ukázaly pokles tlaku v potrubí, ale pracovníci ve službě místo toho, aby hledali únik, pouze zvýšili dodávky plynu, aby obnovili tlak. Na základě pozdějšího šetření bylo zjištěno, že trhlinou v potrubí dlouhé zhruba metr, několik dní pod vysokým tlakem vytékalo značné množství propanbutanu a dalších hořlavých uhlovodíků. Ty se hromadily pod potrubím v podobě obrovského plynového jezera, k čemuž také přispívaly povětrnostní podmínky. Strojvedoucí projíždějících vlaků varovali dispečera pro oblast, že na tomto úseku je silné znečištění plynem, ale nepřikládali tomu nějakou důležitost. Výsledkem bylo, že 4. června 1989 v 1 hodinu 15 minut z jiskry kola projíždějícího vlaku zahřměla mohutná exploze plynu a vypukl obrovský požár. Bohužel 900 metrů od potrubí se ukázaly být dva osobní vlaky naplněné lidmi. Síla výbuchu byla taková, že rázová vlna vyrazila okna ve městě Eše, které se nacházelo více než 10 kilometrů od místa události. Sloup plamene byl viditelný do více než 100 kilometrů. Požár, který vypukl během výbuchu, zasáhl asi 250 hektarů. Krátkodobý nárůst teploty v epicentru exploze dosáhl více než 1000 stupňů. Síla výbuchu byla odhadnuta na 12 kilotun, což je srovnatelné s jaderným výbuchem v Hirošimě. Podle oficiálních zdrojů zemřelo 575 lidí a 623 bylo různě postižených, přičemž někteří utrpěli těžké popáleniny a zranění. Tchien-Tin. 12. srpna 2015 došlo k neuvěřitelnému výbuchu ve skladu nebezpečného nákladu v čínském přístavním městě Tchien-Tin. První výbuch byl ekvivalentem odpálení 3 tun TNT, zatímco druhý byl ekvivalentem výbuchu 21 kilotun TNT. Během exploze byly zaznamenány otřesy o síle 2,3 a 2,9 Richterovy stupnice. Rázová vlna rozbila okna v budovách asi 2 kilometry od místa výbuchu. Ohnivá koule z požáru doslova rozstavila asi 1000 nových automobilů Renault, které byly zaparkované pod širým nebem u místního prodejce automobilů. V bezprostřední blízkosti závodu se zhroutily desítky budov. Hned po explozích bylo vysláno 100 hasičských vozidel k likvidaci požáru. Jak později vyšetřovatelé zjistili, příčinou katastrofy bylo spontánní samovznícení nádob se suchou nitrocelulózou, přehřátou na letním slunci. Pak explodovaly sousední nádoby s dusičnanem amoním a dalšími chemikáliemi. Výbuch zasáhl 500 lidí a počet obětí dosáhl 173. V
včetně 92 hasičů. Zatímco samotné město se změnilo v doutnající ruiny. Bejrút. 4. srpna 2020 v přístavu libanonského hlavního města během svařovacích prací k odstranění otvorů, kterými by se vetřelci mohli dopustit krádeže, se odpálil náklad uložený ve skladu s 3000 tun dusičnanu amonného. První výbuch vytvořil oblak kouře nad plameny a blikající ohňostroje. Druhá exploze otřásla centrálním Bejrútem, vyslala do vzduchu mrak v podobě hřibu. Síla výbuchu byla odhadnuta na 2,2 kilotun. Šíření rázové vlny vedlo ke smrti asi 150 lidí a zraněno bylo kolem 5000 lidí. Infrastruktura města utrpěla vážné škody a 300 000 obyvatel zůstalo bez domova. Výbuch v Bejrútu byl druhým nejsilnějším člověkem způsobeným výbuchem v 21. století. Vstoupil mezi pětici nejsilnějších nejaderných výbuchů v historii lidstva. A to je všechno, přátelé. Dejte like, pokud jste zjistili něco nového. Pište komentáře a brzy se uvidíme.